Takže ahoj a vítejte u dnešního našeho videa a dneska je to hodně nezvyklé video. Za prvé, že to je vlog a za druhé, že to je venku. Jo, možná se divíte. Nicméně tohle video jsem chtěl nahrát už v pondělí, spíše natočit a vyjít mělo někdy v úterý, ale nevyšlo, jelikož jsem se na to nějak vysral. No a v úterý jsem odjel na dovolenou, dnes je pátek nebo sobota nebo co je. No a mám teda asi 4-5 dní zpoždění, nicméně neřešte to. No, jsem na dovolené, jak vidíte, tak asi nejsem moc nikde. Nejsem moc nikde u moře, jsem normálně v Čechách, pro ty tupější. Možná si řeknou, proč jsem v Čechách, když jsem Čech, OK, já jsem Moravák, pičo, jsem z Moraví, takže jsem jel prostě 300 km do Čech na dovolenou tady. Je to tady v klidu a nepotřebuji pičo někde u moře v horku, i když to horko tady je pičo stejně velký, jak někde u moře, takže to prostě nějak neřešte. Videa teďka budou teda samozřejmě vycházet o hodně, ale o hodně méně. Je to z důvodu toho, že jsem teda dovolené, zde na YouTube jsem teda něco málo přetočil, něco hodně málo, zhruba asi 3 videa, takže videa teďka budou hodně omezený, jedno maximálně 2 videa za týden, v těch následujících 2 týdnech, dneska je pátek, z dovolené bych si měl teda vrátit zhruba za 2 týdny, 2,5 týdne jsem si to dal, půl týdne už je v prdeli, no takže zhruba za ty 2 týdny bych se měl vrátit. Co bych teda asi ještě... Kurva, tady je horko, to je hnedka ráno. Co bych ještě teda chtěl dodat, mám tam nějaký herní videa Game Developer Tycoon a co to ještě natáčím do Long Dark, takže nic jinýho. Mucha posraná na foťáku, takže to asi nic jinýho. Nicméně pokud by se vám takováto random vlogy z dovolené líbily, zanechte like nebo mě napište něco do komentářů, abych věděl, že by vás to mohlo zajímat nebo něco. No, určitě jsem vybral do nějakého města, takže prostě pohoda, město, znáte to. A to bylo se to i flanečky všechno, takže promiňte mi, že teďka 3 nebo 4 dny nebylo vůbec žádný video. V následujících 2 týdnech skoro taky nebudou, nebo budou hodně omezeně. No, to jedno video týdně určitě budu tě vydat. Hrně, abych vás zase nějaké stejně nesklamal. No a to by bylo všechno, takže dovolená pohodička, pokud byste chtěli random vlogy, like a hlavně nějaký komentář. No a to by bylo všechno, takže doufám, že se vám dnešní random vlog, nebo spíše informační vlog z dovolené líbil. Pokud ano, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte v odběrné síni, můžete určitě přijat do odběru. A nebo pokud máte nějakou otázku, nezapomeňte se zmínit do komentářů. Kurva, to je kopec, já už nemůžu. Nicméně uvidíme se v dalším videu, mějte se pěkně a čau. To the world.